Dobrý večer v kempu, vítám vás v Centru architektury a městského plánování. Moje jméno je Jiří Roš a provedu vás dnešním diskuzním a přednáškovým večerem. Dnes dnešní akce má název Praha zítra a podtitul Muzeum paměti 20. století. Je to další projekt, který mění část Prahy k lepšímu. My navazujeme touto sérii Praha zítra na projekt, který otevíral vlastně vůbec vznik Centra architektury a městského plánování, vznik mapy projektů, které Prahu mění. Vy to můžete najít na webu a můžete sledovat ty jednotlivé projekty, které se týkají rekonstrukcí, týkají se rozvoje celých oblastí a tak dále. A my se snažíme tu mapu aktualizovat a přinášet vám informace o tom, co se ve městě děje. Projekt muzea je samozřejmě jeden z těch, které patří těm zainvestovaným z veřejných zdrojů, což znamená, že samozřejmě si zaslouží vaši pozornost, jak se říká, platí se to z vašich daní. je to projekt, který se věnuje obnově historického domu, konkrétně domu Pážat v Kanovnické ulici na Pražských Hradčanech. O to je samozřejmě důležitější ten projekt sledovat, protože vnášení něčeho nového do těchto historických míst je vždycky předmětem zájmu obyvatel a stojí za to vidět, jak náročná práce to je pracovat uprostřed památkové rezervace a věnovat úsilí budově, která vznikla před mnoha staletími například. Takže jsem moc rád, že dnes máme tu příležitost. Rád bych vás upozornil, že pokud nás sledujete na dálku, tak vás tady samozřejmě vítám. Máte možnost se taky zapojit do diskuze. Tak jako jste zvyklí, je to na slido.com, webová stránka, která, vás, která vám umožní pokládat dotazy. Já je potom uvidím tady v tabletu. Heslo je Kempuj online, takže to políčka, které se na té stránce objeví, napíšete Kempuj online, dostanete se, dostanete se sem k nám a budete moct napsat váš dotaz. Vy, kteří jste tady s námi, tak vás samozřejmě vítám dvojnásob, protože jste Sem vážili cestu a vy můžete zvednout ruku, dostanete potom od mého kolegy nebo kolegyně mikrofon a budete se moci zeptat přímo našich hostů. Uh, uh, akce je tlumočená do českého znakového jazyka, uh, za což taky děkuju a na úvod bych rád poprosil o video, uh, kdy se podíváme na hudební příspěvek Vladimíra Merty, je to ukázka z akce Praha magická, takže se omlouvám, že ta část nebude tlumočená, ale uh, tak to bohužel je. Tak poprosím vás tady o video. Děkuju. hospitá mocí spy, ať překřičíš hluk vlastní nemoty, Trnová koruna, tvé korunovační klenoty. Prahověčný chobížděk, výkopů a lešení. Kolébko mu vysvěte ve smírej vězení. stane právo zatemnění, udušený vzdech. Prahoháken krajců rází a rudých vyhlášek, orgí zla hrůzy lidí hnaných ulicemi jako dobytek, nás stop po kůlkách po a oprýskaných homík. Merta. A teď se přesuneme už k tomu, abychom se podívali na dům pážat, na jeho novou podobu na, a, a taky na samotný projekt e, Muzea paměti 20. století. E, já jsem moc rád, že tady můžu přivítat Jana Kalouse, ředitele muzea, Petra Blaška, vedoucího oddělení historického vzdělávání, a Petra Hlaváčka, historika a potom Martina Vadase, režiséra, kameramana. E, já vás poprosím postupně, tak jak bude vaše prezentace vyžadovat, abyste se pan Hradečný samozřejmě bude potom představen taky, až bude mít svou prezentaci, ale pokud navazuje, tak ho vítám samozřejmě taky Tomáše Hradečného za Studio X. Teď vás poprosím, pánové, tak jak postupně bude vaše prezentace vyžadovat, abyste se sem ke mně připojili a promluvili. Mám tady pro vás prezentér a prezentaci kolegové teďka pouští, takže poprosím sem ke mně. Tak, dobrý den, pane řediteli. Dobrý večer, děkuji Kempu, Děkuji vám všem, že jste přišli nebo následujete. Velmi si vážíme možnosti vám představit projekt Muzea paměti 20. století, ale hlavně představit projekt, který se týká rekonstrukce, adaptace té budovy na Hračanech v Kanovnické ulici, tak jak jsme o ní už slyšeli v úvodu, a představit vám i vizi, expozice, expozičního záměru, ke které jsme dospěli po dvou letech diskuze v rámci týmu, které muzeu, který muzeum se stavilo a který, doufám, vás osloví a budete mít možnost ho připomínkovat, vznášet dotazy a, a tak a tak dále. Muzeum paměti 20. století, jenom na úvod bych vám řekl, co muzeum dělá už v této chvíli. Ono to vlastně má souvislost, že bychom rádi, kdyby ty veškeré aktivity, které muzeum dělat má, se přenesly i do toho nového prostředí, do té nové budovy, od které si mnoho slibujeme a chceme v některých věcech činnosti, které dnes třeba děláme v menší míře, potom násobit tím, že to prostředí v Domě Pážat k tomu bude příznivně, příznivě nakloněno. Muzeum vzniklo v 30. výročí listopadové revoluce v listopadu 17. listopadu 2019 jako zapsaný ústav. Jeho zřizovatelem a významným partnerem je hlavní město Praha, kterému samozřejmě patří dík za veškerou naši podporu a pomoc při fungování. Cílem je vytvořit moderní paměťovou instituci, která by je, reflektovala důležité události 20. století na území Československa, tedy samozřejmě velký důraz budeme klást na. Pražské události, ale události v Praze se významným způsobem promítaly a byly vlastně přeneseny ve velké míře i do toho celostátního rozměru. Takže je to záležitost, která bude mít důležité ty československé přesahy. Ambicí je vytvořit instituci, která bude odpovídajícím způsobem podobná a bude důstojným partnerem existujících institucí zahraničních, což pro nás jsou třeba muzea, velká muzea, významná muzea v Polsku, v Německu, v Maďarsku, ale také třeba izraelské jad vašem. Tady je vlastně vymezení té lokace, tak jak jsme o tom mluvili, ještě se pan docent Hradečný potom k tomu vrátí. Ten prostor Kanovnické ulice je naprosto unikátní tím, že vlastně naproti máte rezidenci rakouského velvyslance a přes ulici je vlastně část traktu budov hradní stráže, takže je to místo, které svým způsobem v tom koloritu existujících budov má nějaký svůj význam a ten bychom samozřejmě chtěli doplnit Nějakou přidanou hodnotou tím, že muzeum bude rozvíjet své projekty a současně vhodným způsobem kooperovat se svými sousedy. To je ten stav, ke kterému bychom rádi dospěli a ke kterému se potom vyjádří i pan architekt Tomáš Radečný. Tady je vlastně vymezení toho, co muzeum ze zakládací listy nedělat má, ale o co se snažíme v té míře, která nám teďka odpovídá možnostem ho naplňovat, to znamená, vedle osvětové a vzdělávací činnosti. Je to hlavně práce na podobě expozice stále, tedy debata, která vám jejíž závěr nebo jejíž schrnutí, ke kterému jsme dospěli, vám tady dnes také bude představeno. Odpovídajícím způsobem k tomu bude potom rozvíjena a nějakým způsobem ještě teď probíhá sbírkotvorná činnost. Snažíme se hledat i externí partnery pro třeba výstavy které bohužel v tuhle chvíli nemůžeme ve, vlastní, ve vlastním objektu provádět, ale pro, jak si hodně kooperujeme s institucemi, jako je třeba Muzeum Kampa, nebo Knihovna Libri Prohibitý, nebo Knihovna Václava Havla, při nejrůznějších činnostech a těch ambicích, které muzeum v tuhle chvíli má významnými. Partnery jsou samozřejmě pro nás existující paměťové instituce v rámci České republiky. Vedle toho jsme členy Asociace muzeí a galerií a také platformy Evropské paměti a svědomí, což zase je důležitý zahraniční partner pro současnou, ale hlavně pro tu budoucí činnost, protože tam je celá řada právě i těch velkých muzejních a paměťových institucí, které má které mají pro nás velký potenciál. Tady je vlastně potom nějakým si způsobem představena ta jednotlivá činnost, kterou už nyní svým způsobem děláme třeba i v rámci festivalu dokumentárních filmů o 20. století Nezlomní a obětovaní. Jehož třetí ročník před 14 dny skončil a jehož náplní je také důraz na vzdělávací aktivity a školní projekce. Samozřejmě sbírkotvorná činnost, příprava výstav, ať už to byly výstavy, které třeba reflektovaly významná výročí dějiny 100 let komunistické strany v loňském roce nebo letos Majálesy. Obojí jsme realizovali díky podpoře hlavního města, ale hlavně díky Muzeu Kampa. V v tom prostoru, který se na kampě mezi Vrychovou vilou a hlavní budovou kampy nachází. Pak je to samozřejmě také vydávání publikací, které samozřejmě velmi reflektují výstavy a jednotlivé věci, na které se muzeum soustředí. Například i to, co bychom rádi později využili v rámci expozice, to znamená asi nejznámější náš exponát v toho času ležící Maršál Koněv v depozitáři, který by měl být součástí potom stále expozice jako předmět zapůjčený v městskou částí Praha 6 muzeu. Do budoucna bychom také chtěli v Domě pážat vytvořit prostředí, které by více nám umožnilo zaznamenávat výpovědi pamětníků nebo významných osobností naší historie nebo významných historiků, politologů, odborníků na nejrůznější témata. Takže to je věc, která, s kterou také v rámci objektu, který vám za chvíli bude představen, počítáme. No a samozřejmě tomu odpovídající badatelská činnost a využití, optimální využití sídla muzea, to znamená domu pážat pro to, aby i zázemí pro návštěvníky, pro, ale i pro zaměstnance bylo na odpovídající úrovni. No a tady potom je vlastně představení toho stavu od založení muzea 17. listopadu 2019 k dnešnímu dni, pokud jde o vývoj toho vlastnického vztahu muzea vůči objektu, i když samo o sobě dům Pážat zůstává v držení hlavního města Prahy a my jsme ve formě nájmu. Muzeum už v září 2020, po té, co v červenci rozhodnutím Rady hlavního města Prahy získalo objekt do nájmu, tak zpracovalo objemovou studii, Loni na to navázala studie, která zkoumala stav objektu a vlastně předcházela zpracování toho projektu, který za chvíli představí pan docent Hradečný. A potom tam máte samozřejmě chronologii toho, že v říjnu 20. byla schválena. Ona smlouva o výpůjčce budovy podepsána potom v prosinci téhož roku. A důležité potom je, že Rada hlavního města Prahy následně Schválila projekt, který na výzvu magistrátu zpracoval pan docent Hradečný. A letos v srpnu, po, po té, co proběhly procedury související s vydáním stavebního rozhodnutí, tak Rada hlavního města Prahy přijala usnesení o tom, že bude následně vyhlášen bude vyhlášeno výběrové řízení na zhotovitele oné stavby to znamená rekonstrukce a adaptace domu Páža. Tady je pak to usnesení, které, o kterém jsem před chvílí mluvil, ze srpna letošního roku. A teď bych rád předal mikrofon i slovo docentu Petru Hlaváčkovi, jednomu z kolegů, kteří s námi na přípravě muzea a expozice spolupracují. Tak potřeba. Díky. Pěkný podvečer, dámy a pánové. Jako historika filozof se zabývám mimo jiné takzvanou mentální topografií. To není nic ezoterického, ale znamená to vlastně nějakou kooperaci s architekty a urbanisty. Mám tu čest být spolupracovníkem i IPRU v některých projektech, ať už šlo Soutok, Karlovo náměstí, Rohanský ostrov, anebo teď třeba jednotný informační systém hlavního města Prahy, kde se ukazuje, že Pražská paměťová stopa je vlastně taková nemocná a taková neúplná. Vlastně stále 30 let po revoluci nám tady chybí výraznější, systematičtější připomínání právě 20. století, které vymazalo řadu záležitostí z naší historické paměti. A proto je vlastně skvělé, že vedle institucí, jako je Ústr, kde je teda zakladatelem stát, tak hlavně z toho Praha odvážně šlo do toho založit muzeum paměti 20. století. No a byť je to asi náhoda, tak je to skvělá náhoda, že se pro tu první fázi, která ale bude asi trvat nějaký další čas, podařilo získat, zapůjčit ten objekt domu Pážat. V době komunismu, doby nesvobody, došlo k tomu, že jsme vymazali i některé názvy historických čtvrtí pomalu z nějakého veřejného povědomí. Každý sice známe Hradčany, ale je to prostě Praha 1 a kouskem Praha 6. No a dům Pážat vlastně, až tam vznikne expozice, může vrátit Hradčany do nějakého normálu. V tom, že tam kromě té turisticky velmi zatížené stopy gotické, renesanční, barokní, přibude i ta stopa, která by měla být samozřejmá, týká se 20. století ten dům pážat a už to zaznělo v Kanovnické ulici vlastně kousek od Hradčanského náměstí respektive mezi Hradčanským a Loretánským náměstím tvoří takové jako utajené srdce Hradčan, kde i ten Pražský hrad, i Černínský palác, ale i arcibiskupství Pražské nejsou jenom nějakým jako památkovým objektem nebo místem, kde se míhají úředníci, ale jsou to také ty paměťové stopy právě z 20. století. No a to je velkým úkolem pro to, co vzniká teď v tom objektu Domu Pážat. Muzeum prostě není místo, které nějakou rezervací pro saturaci nějaké už dané paměti a nějakého historického výkladu. Jenom bych zmínil, my historikové rozlišujeme takové jakoby tři pohledy na tu minulost, jak s ní pracujeme. Jsou dějiny něco, co se stalo, pak je dějepis. My, historikové, historičky, to popisujeme, interpretujeme a hádáme se o to. No a pak je ta třetí stopa, a to je paměť. Což neznamená, že to je jenom to, že kdo si něco pamatuje a je pamětník, tak má puvoár na výklad dějin. O paměti taky třeba pečovat. Třeba právě o tu paměť 20. století, o dobu nesvobody. To znamená, dům pážat, teď nevím, jestli tam je i nějaký obrázek ještě, už tam není nic kolegové mě ošudili o obrázek. E, to nevadí, ale... Dům Pážat prostě není místo, kde, bude, kde, byste pak měli čekat nějaké vitríny, i když tam taky třeba budou, nebo jenom nějaké takzvaně muzealizované exponáty, i když tam bude výrazně vyčnívat socha té důležité obludy 20. století, maršála Koněva, ale mělo by to být výrazné místo setkávání. Když jste slyšeli tu píseň v podání Vladimíra Merty, no, tak to bylo na nádvoří domu Pážat. Já pevně doufám, jakožto aktivní kavárenský povaleč, že tam vznikne i kavárna, protože kavárna je nutná k nějakému cvrkotu. Konají se tam filmové festivaly, různá čtení, výstavy. Zkrátka naší ambicí je inspirovat se protože muzeum je dneska, je dneska disciplínou už trochu jinou, než jsme znali v době komunismu, u těch muzeálních projektů, nejen zahraničí, ale i některých úspěšných tady, a učinit z muzea paměti 20. století místo setkávání, vyprávění příběhů, nějaké reflexe, právě těch dvou brutálních režimů 20. století, to je nacionálního socialismu a komunismu i v nějakém zahraničně politickém kontextu té tehdejší doby. Tak nám držte palec, ať vlastně vznik toho muzea, které jako objekt v projektové dokumentaci vypadá už skvěle, se stane právě i tím srdcem těch hradčán. Aby tam lidi jenom nebloumali na Pražský hrad, kam se pak předpokládám od března příštího roku dostanou i mimo nějaké ty katry a, a ozbrojenou stráž, ale aby třeba se nějak i zapomněli v Kanovnické ulici, a se tam třeba na přednášku nebo na filmový festival, a nebo se s námi třeba hádat o interpretaci dějin 20. století. Děkuji vám za pozornost. Prosím dalšího kolegu, což bude? To musíte vědět vy. Já jsem tu prezentaci neviděl. Já se podívám, kdo je dál. Tak pan architekt Hradečný. Dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den. Děkuji. Dobrý večer, dámy a pánové. Já využiju té příležitosti, že tu prezentaci jsme připravovali samozřejmě společně s muzeem v našem ateliéru IXA tudíž jsem měl tu možnost se dát doprostřed, to je vždycky to nejlepší místo. A tak teď bych vás rád seznámil s některými parametry návrhu, který v našem ateliéru vzniknul. Dopředu bych chtěl pouze podotknout, že k tomu projektu jsme přišli teď mám na mysli Atelier X, vlastně díky naší předchozí činnosti na jiných projektech a sice projektech, které buď se realizovaly v rámci významných památek České republiky, ať už to bylo třeba Arcidiecezní muzeum v Olomouci, nebo i výdlažba Jirského náměstí na Pražském hradě, případně opravy části zámeckého návrší v Litomyšli. A díky těmhle referenčním slabám vlastně jsme byli osloveni jako jeden z týmů pražským magistrátem, abychom podali nabídku na zpracování projektu, což jsme samozřejmě učinili a následně jsme tedy byli vybráni. Pro ten vlastní projekt domu Pážat, pardon, musím se s tím seznámit trošku, tak pro ten vlastní objekt domu Pážat je samozřejmě typické to, co zde už zaznělo, příslušnost k hračan, prostoru Hračan, blízkost Pražského hradu, to znamená, území, kudy procházeli doslova dějiny, řekněme, zemí koruny české, ale i ty moderní. Ten stav, který jsme, který jsme převzali, nebo který byl pro nás podkladem při zpracování projektu, odpovídá vlastně stavu nebo spíš způsobu péče, jak naš, naše země se ve 20. století o s, architekturu a významné stavby starala. To znamená, kriticky řečeno, je to v podstatě kulisa. Ten dům sice má kořeny, řekněme, v 16. století, ale to 20. století k němu nebylo příliš, příliš nebylo mu příliš nakloněno a proto ho známe z filmů zahraničních produkcí, ať už amerických, britských nebo francouzských. Tu hrál roli Vídně, jindy Paříže, ale v českém filmu jste ho nikdy neviděli. Takže my jsme vlastně stáli před úkolem, jak se s, podobným, s, podobnou realitou vypořádat. Nutno podotknout, že vlastně on se stavebně, to znamená svou formou, během těch několika posledních staletí příliš nezměnil, ale právě ta jeho ta fasáda, která tvoří která dělá tvář, tak na té, se, na té se architekti spolu s památkovou péčí výrazným způsobem podepsali. Takže ve chvíli, kdy jsme měli možnost tohle přeskočím, v tuhle chvíli a pak se k tomu vrátím, kdy jsme měli možnost poznat stavebně historický průzkum z roku 60, 1969, který podrobně dokumentoval stav objektu, tak jsme byli poměrně překvapeni, jak moc se během těch sedmdesátých let změnil. Tehdy bylo obvyklé, že nebo v takovém, v takovém řekněme, v takovém Očekávání pracovala tehdejší památková péče, že se vracela k určité podobě objektu, která se jí jevila jako nejhodnotnější. A tak známe případy e, regotizace domů na staroměstském náměstí, v tomto případě se jednalo o e, návrat k podobě renesanční, tak jak si ho e, památková péče představovala. E, to znamená, že objekt, který e, Tady vidíme jeden snímek, kde je, kde je pohled do ulice směrem k Hračanům, a dům po pravé straně je zřejmě dost oprýskaný. Tak tenhle ten stav odpovídá řekněme barok, barokní dostavbě a klasicistní úpravě fasády. O to všechno bylo docela tvrdě odstraněno. Veškeré detaily, okna, římsy, šambrány a tak dále. Dostalo to docela na frak a výsledkem, byl, výsledkem jsou třeba prvky, které sice dneska chráníme, ale nejedná se o nic jiného než starý dobrý břizolit ze 70. let, který je jenom použit prostě na historické budově. Malinko se vrátím ještě na mapu stabilního katastru, kde je zachycena podoba urbanistický, urbanistický plán tehdejších hračán. Dá se říct, že už je to podoba moderní, protože dům Pážat byl postaven, řekněme, v tom 16. století na místě původních třích domů a tato skutečnost se tam ještě dnes částečně propisuje v suterénu. Čili od této doby můžeme říct, že se ta forma, to znamená zastavěná plocha půdorys domu, nezměnil, protože v, tom, v polovině 19. století už bez zesporu obsahoval i tu barokní přístavbu, která je připisována autoru Klementína Karlu Luragovi. Vrátím se ještě krátce k tomu stavebně historickému průzkumu, který byl podkladem pro projekt a realizaci hlavních rekonstrukčních prací v 70. letech. Ty byly svěřeny z mého pohledu trošku nelogicky projektovému ústavu dopravních a inženýrských staveb tehdy. Tenhle projektový ústav totiž měl celý blok, to znamená včetně Toskánského paláce, vyprojektovaný jako jeden velký garážový dvůr pro potřeby tehdejší vládní garnitury. Takže například v té, v té arkádové prostoře přízemí domu Pážat byly vyprojektovány jakési plechové garáže pro... Černé limuzíny, které by se tam normálně nevešly. Tomuhle projektovému ústavu tehdy šéfoval pan architekt Hubička a některé architektonické prvky projektoval tehdy zřejmě elef Miloš Parma. A nutno říct, když jsme viděli tu archivní dokumentaci, že ty, že ty, části architektonických návrhů byly projektovány velmi pečlivě. Bohužel asi i z důvodu vztahu k realizační firmě a vůbec tomu, tomu marazmu, který asi stavebnictví v těch 70. letech provázel, tak, tak ty prvky byly často provedeny jiným způsobem nebo minimálně způsobem, který neodpovídal tomu projektu. Čili my jsme přišli do toho, k tomu objektu ve chvíli, kdy očekávání města Prahy bylo Vymalujeme, rozvedeme, nové, rozvedeme tam nové infrastruktury typu datové sítě, telefonu a, a podobně, takže bychom mohli za nějakých 5 milionů třeba a půl roku tam nastěhovat nové muzeum. Takže my jsme museli nejdřív říct, že tak to není. Protože ten dům trpí mnoha neduhy, zejména vlhkostí, absencí jakékoliv tepelné izolace a dalšími, dalšími prvky, které by vlastně bránily provozu. Tím nejdůležitějším momentem, který doslova bránil provozu, byla forma, Pavlače. Pavlač byla z původní, řekněme, jak renesanční, tak barokní formy, převedena v těch 70. letech do podoby, kdy jí dominoval mohutný zděný parapet a výsledkem byla průchozí šířka v některých místech méně než 85 cm. Přestože v tom projektu bylo 1100, jak, jak vy, kdo jste architekty nebo projektanty, tak víte, že prostě dva únivkové pruhy mají metr m minimálně. Tak, tato šířka ve chvíli, kdy potřebujeme umístit do prostoru muzea společenský sál, tak prostě nemohla, nemohla projít. Čili my se vracíme principiálně k formě lehké, lehké Pavlače, kterou tedy chceme kompletně prosklít odstraňujeme ten těžký parapet, ocelovou konstrukci opláštěnou dřevem a nahrazujeme to subtilní konstrukcí ocelových, ocelových prosklených sloupků s několika otvíravými okny. To nám zaručí, že tam získáme adekvátní, adekvátní průchozí šířku počítáme s tím, že objekt bude fungovat prostorově. To znamená, nechceme, nevytváříme bariéry, ale propojujeme vnitřní a vnější prostory domu, tak aby spolu nejenom koexistovaly, ale aby aktivně napomáhali veškeré činnosti muzea a jak ilustruje snímek, tak nejenom v denní, ale i ve večerní době si dokážeme představit vlastně víceúčelové využití nádvoří na například. Týká se to samozřejmě i zahrady, která je sice malá, komorní, ale velice příjemná. A jak zaznělo od předřečníků, tak tam to očekávání, vlastně, že tam budou probíhat besedy, že tam budou probíhat Možná koncerty, možná debaty u kávy, konec konců něco takového už tam v těch provizorních podmínkách probíhalo, tak to stejné očekáváme i my. Co je nutné si uvědomit, že si představujeme dnes významnou instituci, která nám tady dlouhá léta chybí, ale ten dům, to je takový. Větší, větší, rodinný domek. Jo. Přízemí, v kterém se budeme pohybovat, kam, kde vám Petr Blažek za chvíli představí expozici, tak má včetně toalet má 360 metrů čtverečních. Takže si představte, jaký je to prostor, srovnejte si to s libovolným muzeem. Když jsem tady uváděl Cézní muzeum v Olomouci, tam jsme byli na 4,5 tisících metrech čtverečních. Jo, to se prostě, to se tam ty exponáty umístují velice radostně. Tady e, to bude o něco těžší. E, přesto nebo možná právě proto si myslím, že je důležité, že vlastně už v tuhle chvíli má muzeum e, e, Docela jasnou koncepci expozice a ví, že bude nutné klást důraz na interaktivní expozici, kde budou multimédia a tak dále, protože, protože ten prostor je prostě omezený. Tenhle snímek nám ukazuje ještě druhý zásah, který jsem chtěl zmínit, a to je bezbariérovost zajištěná výtahem který umistujeme právě v prostoru té arkádové, arkádové chodby, někdejší sali terény, by se dalo říct. A je to v podstatě jediné místo, kde, kde, mohl ten výtah fakticky vzniknout. I díky tomu, že, že v těch 70. letech tam došlo k razantnějším zásahům do konstrukcí. Druhé patro objektu, nebo druhé podlaží, pardon, je celé věnováno profesionálnímu zázemí zaměstnanců s jedinou výjimkou, a to je právě ten druhý, to byla ta druhá podmínka v zadání projektu, abychom vytvořili prostor společenského sálu, to znamená jakéhosi srdce. Kde bude celoročně probíhat, kde budou celoročně probíhat pr produkce všemožných typů od seminářů přes přednášky pro po projekce a, a živé debaty. Tohle je zmíněná ilustrace té, té pavlače, která vlastně propojí všechny funkční celky v patře a závěrečný snímek patří onomu sálu, který vzniká vlastně v uličním traktu ze dvou palácových pokojů odstraněním jedné nenosné příčky kterou jsme si mohli dovolit navrhnout odstranit právě proto, že v těch sedmdesátých letech zmizely v podstatě všechny stropy, jsou tam, jsou tam hurdiskové stropy do velkých valcovaných ocelových nosníků a na nich byly realizovány novodobé příčky. Tak, to je z mé strany pro tuto chvíli všechno. Omlouvám se, že jsem byl trochu delší a předávám slovo Petru Blaškovi. Děkuji. Tak dobrý večer, dámy a pánové. Já se budu věnovat představení návrhu stále expozice. Je potřeba si uvědomit, že vedle té první soutěže, o které tady byla řeč, která se týká zhotovitele stavby, tak se bude vypisovat ještě druhá soutěž, která by se měla věnovat stále expozici. Mělo by to probíhat samozřejmě paralelně, uvidíme, jak se to úplně všechno zvládne i v souvislosti se situací na pražském magistrátu v jeho vedení, ale počítáme, že na jaře by Tady ta soutěž měla být vypsána přibližně. Uvidíme, jak ten harmonogram bude, bude dodržen. Chtěl bych připomenout tedy to, že jsme institucí, která je založena hlavním městem Prahou se zakládací listinou, která jasně definuje úkoly. Nejsme tedy nějakým, řekněme, občanským spolkem. Který by si ty úkoly kladl sám naopak. Jeden z těch úkolů je jasně stanoven, že má vzniknout tady sídlo muzea se stálou expozicí. Řečeno tady bylo, že prostory pro tu stálou expozici mají asi 360 m, což je skutečně velmi malý prostor. I proto se snažíme využít v souvislosti s přestavbou nebo úpravami domu pážat, také, také další prostory, které chceme využívat. Chceme samozřejmě, aby se konaly také výstavy na nádvoří, aby bylo možné využívat také konferenční sál jako určitou galerii nebo prostor pro příležitostné výstavy. Tady vidíte základní východiska pro přípravu expozice v bodech. Pro nás je klíčové narrativní muzejnictví nebo na, na, koncept narrativního muzea, což je vlastně koncept, který zhruba v posledních 15-20 letech se velmi silně objevuje v různých evropských státech. Já bych připomněl zejména Polská muzea, která za posledních 15 let se jich objevila celá řada, ať už je to muzeum Varšavského postání, muzeum druhé světové války, muzeum dějin Židů v Polsku. Teď se připravuje také obrovské muzeum polské historie. Samozřejmě nás zajímají i vzory v jiných státech, v Německu, v Maďarsku, ale i třeba v Zámoří. Každopádně to, co nás inspirovalo, zejména v souvislosti s tím polským muzejnictvím, tak je právě tady ten koncept toho narativního muzea, to znamená muzea příběhů, muzea konkrétních lidských příběhů. Je to prezentace také různých forem paměti, jejich pluralita. My nemáme k dispozici velké množství sbírkových předmětů, sice začínáme s ta jistou činností a už se nám podařilo získat řadu zajímavých exponátů, ať už přímo do vlastnictví anebo jako zápůjčku, ale přece jenom jsme v jiné pozici než klasická muzea, která jsou tady třeba 200 let, takže počítáme také s tím, že bude naším cílem spolupracovat s různými již existujícími muzei a institucemi, ať už domácími nebo zahraničními, také samozřejmě a východiska jsou ovlivněna již existujícími expozicemi. Samozřejmě známe, jak vypadá expozice 20. století v Národním muzeu. Teď se otevřela velmi dlouho očekávaná expozice armádního muzea, jak je nazvané, vlastně nově otevřené muzeum Vojenského historického ústavu na Žižkově. Památník Lidice také vlastně rekonstru rekonstruoval svoji expozici památník tří odbou nebo památník Jana Palacha jsem měl příležitost sám dělat, takže to jsou pro nás samozřejmě vzory nebo spolupracující instituce. Je pro nás podstatné, aby ta expozice samozřejmě nebo neopakovala věci, které ten dotyčný návštěvník najde v těch konkrétních expozicích, již existujících, ale aby tam skutečně našel něco nového, něco, co je své bytného a proto jsme se také soustředili na to, aby pro nás klíčové téma bylo téma totalitarismu, téma Československa jako nesamozřejmého státu, který je pro nás zároveň obdobím, které nám vymezuje naše zakládací listina a chceme ukázat vlastně na základě těch jednotlivých místností takové různé přístupy tady k tomu tématu ukázat, jakým způsobem je možné vlastně historii pojímat, vnímat, jakým způsobem je možné se s ní seznámit. A i reflektujeme tam samozřejmě také to, že jsme Pražské muzeum, takže nechybí tam také konkrétní místa paměti, které jsou pro nás důležité, ať už je to proslulý domeček, který máme doslova za rohem. Ten je vidět, vlastně, když se podíváte ze spůdy, ze spůdního okénka jednoho, tak můžete vidět vlastně ten domeček je doslova na dohled zároveň nedostupný, protože tam sídlí ochrana státních představitelů, to znamená tajná služba a ministerstva vnitra a není vlastně běžně ten, ten objekt přístupný, přestože se jedná o úplně mimořádné místo komunistické represe, ale zároveň i místem, kde byli vězněni lidé v předchozích desetiletích, včetně Gestapa nebo ještě za Rakouska Uherska. Druhým takovým místem je místo paměti staroměstské náměstí, které nás zajímá jako místo, kde se odehrávaly, bych řekl, souboje reprezentativních symbolů, odehrávaly se tam různé rituály. Je to zároveň místo, kde žili nejrůznější významné historické postavy a zároveň je to takové bolavé místo, bych řekl, Prahy, protože stále vlastně od roku 45 není uzavřená ta podoba tím, že byla zničena pražská radnice během pražského postání. Tak jednotlivá témata, jsou tady opravdu jenom velice symbolicky nakreslená. My samozřejmě vám neukážu, kde který předmět bude přesně umístěn. To je samozřejmě bude věcí soutěže, ale snažíme se s pomocí celého týmu, abychom připravili to to poměrně podrobné i vzhledem k tomu, že je to skutečně velmi malý prostor, tak, si, tak je potřeba opravdu vážit, bych řekl, každý, každý metr, co kde bude a chceme vlastně pro tu soutěž připravit poměrně podrobné zadání. Velmi spolupracujeme s kolegou docentem Petrem Kourou, který je členem správní rady muzea, který vytvořil nedávno společně se svými kolegy expozici Ústí nad Labem, Dějiny Němců v Čechách a to nám velmi, bych řekl, pomáhá také v tom, jakým způsobem přistupovat, bych řekl, k prostorům, které jsou něčím podobné, bych řekl, minimálně, minimálně tím, že tím rozsahem a tak dál, byť samozřejmě v tom ústí ten prostor je nepoměrně větší. Tam je těch místností, pokud se ho pamatuju dobře, 22. Tak, tady vidíte jednotlivé různé předměty, modely a tak dál, které Jenom ve velmi symbolické podobě se, se objeví, bude jich samozřejmě celá řada. Chceme kombinovat trojrozměrné předměty, které považujeme za velmi důležité, sice v poměrně malém počtu vzhledem k tomu prostoru, ale snažíme se vybírat, řekněme, ty trojrozměrné předměty, které jsou důležité nebo nějakým způsobem zásadní a které nám umožňují uchopit. V rámci té expozice různá témata, nejenom prostě expozi nejenom, jenom nějaký předmět, který vypovídá, řekněme, v jedné rovině o nějaké historické události nebo konkrétním člověku, ale právě tak jako ten náš největší předmět, který tady vidíte, na té vizualizaci, tak nám umožňuje vyprávět nejenom příběh samotného maršála Koněva, ale popsat nám také samozřejmě dějiny sovětizace Československa, dějiny konce druhé světové války, dějiny zasahování sovětů do jejich středoevropských satelitů a také nám pomáhá vyprávět téma, téma propagandy socialistického realismu a jeho návratu potom na přelomu 70. a 80. a v období tzv. normalizace. Máme k tomu k dispozici celou řadu už nalezených ať už archivních dokumentů nebo filmových záběrů, fotografií i samozřejmě nějakých druhotných předmětů, případně, případně řekněme, druhého života toho maršála Koněva, který se odehrával potom zejména po roce 89 a zejména v předchozích letech, kdy se stal vlastně jedním z takových konfliktů různé historické paměti a konfliktů uvnitř společnosti je zároveň zasahování, bych řekl, ruské vlády nebo ruské, ruského státu do diskuze o druhé světové válce. Mimochodem naše muzeum bylo dvakrát předmětem tiskové konference ministra zahraničí Ruské federace Lavrova, což je úplně absurdní, že tehdy, když Lavrov vyprávěl o tom Koněvovi na té tiskové konferenci, tak nás s muzeu pracovali čtyři lidi. my jsme tam opravdu předmětem, jak kdyby to byla nějaká obrovská instituce. Takže první místnost předpokládáme, že by to byla místnost, která bude věnovaná velkoplošné projekci, jakým způsobem bude zpracovaná, by představil pan režisér Martin Vada, se kterým spolupracujeme, mělo by, by autorské dílo, které připravuje společně tady s námi. Je to, to téma zadání je stát Československo ve 20. století. Chceme se podívat na ten, na ten fenomen Československa nejenom v podobě různých symbolů, které tam chceme mít také jako součást té první místnosti, ale zajímají nás samozřejmě historické zlomy, zajímají nás také to, jakým způsobem byl ten československý stát vnímán různými skupinami, ať už uvnitř nebo venku. Zajímají nás také různé alternativy, jak ten československý stát se mohl vyvíjet, kdyby se stalo to nebo ono. Je to vlastně taková úvodní projekce, která by měla toho návštěvníka také současně přenést, bych řekl, svojí atmosférou do, toho hlavního, do té hlavní expozice a do, do atmosféry, to, řekněme toho období, které je, které je tou expozicí nebo ta expozice má nebo je jí věnováno ten, ta druhá ta součástí chceme mít ty státní symboly nejrůznějšího typu. Tam je jeden z takových témat, je třeba republikánská koruna, téma, které vlastně ukazuje téma kontinuity a diskontinuity v jednotlivých celcích, jako státních i kulturních, bych řekl, republikánské Československo převzalo jako jedno z málo vůbec na světě vlastně korunu po Rakousku-Uhersku. Současně vlastně ten spor o to, do jaké míry by to republikánské Československo mělo mít určité prvky monarchismu, ten se odrazil i na těch státních symbolech. Tady vidíte třeba legionářský znak, který byl potom také symbolem České národní rady v Paříži. Originál máte ve vojenském historickém ústavu v té nové expozici, ale ten se objevil na všech. Na všech čepicích legionářů, ať už to byl třeba Vladivostovský stejnokroj, který fasovali všichni ruští legionáři, kteří přištěli do Československa, anebo to byly legionáři na jiných frontech, frontách první světové války a tam žádná koruna nebyla na tom Lvově. Ale nicméně stejně nakonec byla vybrána koruna jako téma nebo jako název pro, pro republikánskou měnu, i když někteří navrhovali, aby lidé platili jedním sokolem a podobně, tak chceme vlastně tím jednoduchým, jednoduchou ukázkou ukázat téma, bych řekl, takových delších historických celků, které, i když se ty zvraty zdají velmi zásadní, tak do značné míry můžeme mluvit spíše o kontinuitě s tím předchozím obdobím. Naopak nakonec vlastně je ten znak v roce, ten znak, který, který, byl vytvořen, tamhle vidíte ten velký státní znak za první republiky a tak dále. Tam jsou návrhy státních vlajek, které tam chceme mít, na kterých se podíleli významní umělci na počátku 20. let a nebo na přelomu 10. a 20. let 20. století. A, Doplňuje to vlastně velmi jednoduchým způsobem možnosti, které se odrážely tady v těch symbolech, nebo v těch symbolech odrážely vlastně nějaké možnosti, bych řekl, příklonu k různým vlivům, ať už to byl třeba americký vliv, když se díváte na návrhy třeba PriceGovy prajzigo, vlajky, nebo to byly naopak třeba francouzské vlivy a podobně. Ta druhá část by měla být věnována sovjetizaci, mimochodem ta jedna koruna, budeme tam mít určitě rozhovor s paní Bedřiškou, Sinkou, dnes Frederikou Hofmanovou, která v roce 1957 se stala modelem pro tu známou dívku na jedné koruně na minci, určitě znáte všichni tu minci, byla to nejčastější mince, která existovala. Paní Sochařka Uchytilová, která tehdy dostala za úkol vlastně připravit návrh tady té mince, tak se dozvěděla, že dívka, kterou měla vlastně ve škole, tak Bedřiška Sinková, že byla zatčená a ona podle fotografie vlastně jí zvětšnila na minci, kde, byla, kde byla, která byla úplně nejčastější mincí, která tady byla Vyražněna ve 20. století. Každý nosil portrét politické vězeňkyně v peněžence. Je to takový, myslím, taky velmi jednoduchý, pěkný příběh toho, jakým způsobem můžete s tou korunou pracovat. Chceme tam mít samozřejmě třeba bonové poukázky nebo naopak poukázky z Terezína, takže jako téma, které potom umožňuje, bych řekl, ukázat ukázat vlastně události, které zdánlivě vůbec s měnou nesouvisí. Tak máme tady sovětizaci, tohle je opravdu velmi jenom symbolická podoba spíše toho, co tam vidíte. Tamhle fotka, která je vpravo pod Českou, tak je fotka, kde už chybí generál Vojcechovský, Sergej Vojcechovský, jako takový určitý protipol, jeden z mnoha. Jedna z mnoha osobností, kterou tam chceme připrave, ukázat, v takové badatelně, kterou tam chceme mít uprostřed v té prostřední arkádě, tak se bude moc návštěvník seznámit s lidmi, kteří měli různé zkušenosti se, sovětskou, se sovětským svazem nebo bolševickým Ruskem. Jedním z nich byl Sergej Vojcechovský, generál, který bojoval s legiemi československými, on měl kořeny nejenom ruské, ale i polské a litevské, a nakonec skončil v Československu, kde se stal jedním z významných československých důstojníků a stane, pro nás je takovým protipolem, protože v roce 1945 byl, když přišli Sověti, unesen, vlastně když přichází ta koněvová armáda, tak on byl unešen a zemřel, zemřel v Gulaku. Mimochodem mu bylo nabízeno také to, aby aby stál v čele Ruské osobozenecké armády místo Vlasová, nebo na počátku to dostal tu nabídku Vojcechovský to odmít, stejně ta bolševická moc, která sem přišla, tak na to nebrala zřetel, odvlekli ho a nutno říct, že vlastně tady ta fotografie, jako a není tady příliš vidět, ale je velmi symbolická, protože to je z jednoho vojenského cvičení ve 30. letech, kde ten Vojcechovský velí je trošku stranou od ostatních, včetně Beneše a uh, jako by už vlastně mizel uh, z, uh, ze scény historie. Beneš se o něj vůbec nepostaral, přestože se snažili různí lidé ho zachránit, tak Beneš v tom nic neudělal. Uh, tak máme tady místnost, která bude věnovaná totalitarismu. Uh, máme tam uh, různé předměty, s kterými počítáme. Chceme tam mít zvětšené dvě známky, které dělal Uh, uh, jmenoval se Schmidt, uh, Ritec, který uh, vyril uh, známku, kterou jistě všichni znáte. Je to taky takový zajímavý příběh, který vlastně ukazuje uh, určitou kontinuitu v dějinách a zároveň, uh, zároveň uh, využívání, bych řekl, uh, určitých symbolů a uh, um, povolání uh, režimy, které jsou byly znánlivě protichůdné, ale měli podobné totalitní rysy. Ta známka s Hitlerem, jak zlíží z pražského hradu, tak to vytvořilo tady ten rytec, ten jindří, který potom se stal autorem všech známek československých komunistických prezidentů. To byly nejčastěji, nejčastěji tištěné známky nestihl Husáka, protože šel do důchodu, takže to už nestih, ale je to vlastně taky takový příběh člověka, který není vůbec známý. Myslím si, že nevyšla jediná studie, snad jedna v Německu. A přitom vlastně jako vytvářel předměty, které se dotýkaly života miliony lidí. Připomněl bych, že také vyril poukázky táborové v Terezíně, vlastně pro které byly používány jako platidlo v židovském getu. Tak Samozřejmě rádi bychom tam měli tady, tady, v té místnosti představené životní osudy lidí, kteří se nebo čelili dvěma totalitním systémům. Takže počítáme s tím, že jednou z nich by byla určitě třeba Růžena Vacková, politická vězenkyně, jak v období nacismu, tak potom komunismu a zároveň signatářka Charty 77. Takže tak prostřednictvím tady těch životních osudů bychom rádi vlastně také ukázali, jakým způsobem vlastně někteří jednotlivci se dostávali do souboje tady s těmi systémy nebo se stávali jak obětí, tak podpůrci. Tak posle tady čtvrtá místnost je věnovaná staroměstskému náměstí. My jsme dostali jako jeden z předmětů, který jsme získali, takové dlažební kostky nebo předměty, které vlastně vyznačovaly původně místo Mariánského sloupu na staroměstském náměstí. Zde stála, bude stát Mariánský sloup. Takhle byla původní název ve čtyřech jazycích. Pražský magistrát to nechal odsechat z části, aby tam zde bude stát, tak aby to tam nebylo. Dávalo to dohromady v některých jazycích vlastně takové, takovou zkomoleninu, ale to není podstatné. Jisté je, že vlastně ten Mariánský sloup tam stojí. Dneska my máme k dispozici vlastně tady tu dlažbu, kterou bychom rádi vlastně využili. A zároveň je to místo, které nám umožňuje, bych řekl to staroměstské náměstí, velmi dobře vykládat interpretace dějin. Myslím si, že ten Hůsa, který byl postaven v roce 1915, v roce 1903 byl položen základní kámen, velmi dobře vlastně ukazuje jednu interpretaci dějin, ty spory o české dějiny, se tam zhmotňují, bych řekl, právě v těle těch dvou artefaktech. Zároveň to nejsou zdaleka jediné vlastně takové symbolické reprezentace, které najdeme na tom staroměstském náměstí v období první republiky. Tam vlastně na Pražské radnici byl hrob neznámého vojína. za období nacistické okupace byl byl jeden rok tam umístěn pomník vítězství nacistické třetí říše, který potom v tichosti byl zase odklizen, když začali prohrávat. Bylo tam dokonce v dlažbě velké písmenové. Odehrávaly se tam také nejrůznější symbolické rituály, ať už to byla první přísá Československého vojska 8. listopadu 1918, nebo Různé, různé, manifestace. Připomenu jednu z manifestací, jednu z největších, která se odehrála po atentátu na Heidricha, která měla projev, vlastně být lo, projevem lojality vůči říši. Zároveň určitě všichni známe také rok 1948, jedna z hlavních manifestací, která se neodehrávala teda 25. února, ta byla, jak můžeme, všichni na můstku, ale vlastně nejznámější ikonická je ta, kde Gottwald mluví z paláce Kinský z balkonu. Zároveň je to místo, kde mizeli lidé z na fotografiích a tak Clementis, velmi známá, velmi známá věc, ale odehrávaly se tam i jiné věci, které souvisí právě s tím koněvem, které budeme mít v těch předchozích místnostech a částečně vlastně pomocí tady těch témat bude ta expozice provázaná a to je schromáždění, když dostal v občanství, kde vlastně už je vidět ta sovětizace v plném proudu, přestože šlo o třetí republiku, tam byly obrovský dva portréty, pod kterým seděli sovětští vojevůci s komunistickými, ale i demokratickými politiky. A to byl portrét Beneše a na druhé straně portrét, portrét Stalina a tady v těch kulisách vlastně dostává maršál Koněv čestné v občanství a vytváří se ta legenda o záchraně Prahy prostě na poslední chvíli, nebo by byla zničena a tak Zároveň v Praze na staroměstském náměstí se v roce 1947 konal, byl, byl, cíl posledního vlastně veřejného projevu československých letců, kteří sloužili v RAF, to je natočené velmi pěkné záběry z roku 1947, O rok později už většina z nich byla vyhozena z armády nebo dokonce skončily ve vězení. Chceme tam mít samozřejmě také nějakou zmínku o architektuře. Myslím si, že je to vlastně místo, které také dobře ukazuje nejenom to, co tady zmínil Tomáš Hradeční, to znamená určité využívání určitých historických epoch a vztahování se k ním a tak dál v případě regotizace vlastně toho známého domu Kamenného zvonu, ale je to také místo, kde vlastně můžeme ukázat, jakým způsobem si jednotlivé režimy respektive jejich architekti představovali třeba dostavbu toho staroměstského náměstí. Je to i téma asanace, téma otevření vlastně staroměstského náměstí, průhledu na Letnou, kde nakonec končí největší socha Stalina. A je to zároveň možnost také využít skutečně spousty návrhů, které zůstaly po architektonických soutěžích, jakým způsobem dostavět to staroměstské náměstí. Jedna z posledních se konala na konci 80. let a jsou to desítky velmi zajímavých návrhů, které myslím, že nejsou příliš známé. Poslední část té stále expozice je věnovaná druhému místu represe. My jsme mluvil, mluv jsem tady o příslušnících Československého zahraničního vojska ve Velké Británii, tak i někteří z nich skončili v proslulém domečku, což je vlastně místo asi jednoho vůbec nejkrutějších vězení po druhé světové válce. Patřilo tehdy pod ministerstvo národní obrany. Obrané spravodajství, vojenská kontrolzvědka, která vznikla na východní frontě už za války pod bedřichem Rajcinem, tak představovala jednu z nejvíce represivních složek, která řádila už dávno před únorem 1948. Takže je to místo, které můžeme vlastně věnovat jednak připomenutí místa autentického, které je doslova co by kamenem dohodil a doufejme, že jednou se stane také nějakým místem, kde bude moct být vytvořená autentická expozice. Je to vlastně absurdní, že není přístupné, i když se jedná skutečně o místo, kterými prošlo několik set, jako bych řekl, velmi významných osobností. Byli tam vězněni také českoslovenští hokejisté, mistři světa, byl tam vězněn Prokop Drtina například a byli tam potom vězněni skutečně lidé, kteří bojovali za, tamto za Československo v druhé světové válce a takhle se jim vlastně ten komunistický režim odměnil. František Pergl, kterému se říkalo Suchá lípa, velmi brutální náčelník té věznice, tak proslul tím, že měl nejrůznější sadistické nástroje, kterými trápil ty vězně, vytvářel si různé bíce, řekněme, různé různé nástroje, kterými trápil ty lidi. Dá se říct, že téměř vlastně nikdo nebyl schopen po nějaké době prostě nemluvit v úzovkách, jako skutečně to bylo velmi brutální místo, represe, takže zároveň je zajímavé to, že nejenom Pergl, ale někteří další dozorci, velmi sadističtí, byli odsouzeni už v 50. letech, to je docela výjimka, těch lidí odsouzených nebylo. Dá se říct, že ta OBZ prohrála se státní bezpečností byla vlastně podřízená podle sovětského vzoru státní bezpečnosti a řada tady těch velmi brutálních lidí, včetně nakonec i Bedřicha Rajcina, skončili buď na Šibenici, anebo s dlouholetými tresty vězení. Chceme tam mít také na tomto místě takový hologram vytvořit, nebo rádi bychom, aby to bylo v tom zadání, měl by provázet vlastně těmi dějinami tady toho místa, ale vyprávět i svůj osud Prokop Drtina, kterého já považuji za jednoho z velmi zajímavých politiků, ministr spravedlnosti před únorem 48, potom dlouhé roky vězněný a nakonec člověk, který podepsal chartu 77, jeho paměti dokázal ven dostat Václav Havel, který za to byl odsouzen v roce 1977 a pomocí vlastně toho příběhu prokupa drtiny je také možné popsat, bych řekl, i určité, určitý podíl, bych řekl, nebo nechci říkat naivitu, ale vlastně jako možná i marný, marný, boj některých těch demokratických politiků před únorem 1948. Poslední místnost, ta je čistě opravdu symbolicky jenom nakreslené, že rádi bychom, aby tady byly nástroje, které Byly používané ke kontrole, ať už to byly různé odposlechy, byly používané ke sledování, ale zároveň i nástroje, které, technika, která byla používaná opozicí. Takže díky Františku Stárkovi, který je ve správní radě muzea, tak máme přislíbené celou, celou řadu různých přístrojů, které právě byly používané k odposlechu. Jedním z nich je například štěnice, která byla ve vile Edvarda Beneše v roce 1948 se zimově ústí použit tak poslechu nebo máštěnici nebo zápůjčce pro muzeum, která byla v celé Pavla Vonky, takže vždycky ty jednotlivé předměty budou navázané na ty konkrétní příběhy. S Libry Prohibity máme příslíbené různé nástroje tady toho typu, ať už je to cyklostyl nebo různé psací stroje. Pavel Kohout nám přislíbil, že nám půjčí čtyři psací stroje z různého období. První je, pochází z roku 1938 a vždycky je to tak po desetiletí. Máme také přislíbený počítač Václava Havla, první IBM počítač, který Havel dostal v 80. letech z knihovny Václava Havla, kde je, kde je zachován. Uh, už jsem mluvil o tom, že ty prostory, které jsou malé, nás nutí uh, vymýšlet uh, a dobře promýšlet, bych řekl, využití těch dalších místností a bez pochyby bychom rádi, abychom využili uh, tu konferenční místnost, aby měla mít zhruba asi až 80 lidí, ale zároveň by to měla být taková malá galerie. Uh, získali jsme pozůstalost Pavla Vošického, vydali jsme jeho paměti a dostali jsme také jeho grafiky, které máme ve vlastnictví, takže určitě první výstava bude věnovaná Pavlu Hošickému a jeho dílu. Tak, předám slovo, děkuji za pozornost Martinu Vadasovi. Dobrý večer, já jsem tady za takového pamětníka. Zapomněli jsme vzpomenout zakladatelskou roli ani Kordové Marvanové, se kterou jsem se kdysi scházel prostě v hospodě a ví to prostě vrtalo hlavou, že ta Praha žádnou takovou instituci nemá, tak jenom pak se vlastně vytvořili další další spolupracovníci, kteří tedy vlastně formovali tu představu, kterou jsme vám tady dneska ukázali. Já jsem filmař a měl bych možná, dáli Bůh, realizovat ten úvodní film, který má být vlastně velice čistou skladebnou prací, kde se bude používat jenom archivní materiály, jak filmové, tak zvukové. Na tom obsahu a na tom výběru a na, tom, na tý myšlence vlastně, s tou myšlenkou přišel, přišel Petr Blažek a tady s Petrem Hlaváčkem se snažíme udělat nějaké libreto, aby jsme vlastně měli tam ty úhelný okamžiky, ty nesamozřejmosti státu, který se tady vyvinul, proměňoval, zanikal, vznikal a tak dále. A bude to, bude to tedy věc, nebo doufám, že to bude věc, která by měla toho vstupujícího diváka obklopit a on by měl potom ty krátké okamžiky prostě sledovat aktivním způsobem, aby se musel i trošku jakoby otáčet v tom prostoru, aby prostě byl aktivně konfrontovaný s tím, co na něj z těch archivů prostě bude, bude dýchat. A je to věc, která bude strašně krátká, ono se hovoří o nějakých 12 minutách, tak si představte, co tam asi z těch 100 let prostě můžeme ukázat, ale myslím, že na tu základní orientaci by to mělo být dobrý impuls k nějakému dalšímu přemýšlení na těma témata, tématama, které jsou dál vlastně jakoby rozvinutý a konkretizovaný i v těch předmětech, i v těch obrazech, i v těch videích, které budou v těch, v těch dalších místnostech použitý. Takže v krátkosti jenom asi takhle a držím palce, ať se nám to podaří. Děkuji. Já jenom dvě drobné připomenutí. Jednak bych vás rád pozdravil a omluvil tady Hanu Kordovou Marvanovou, která původně avizovala, že by přišla, zahájila celé naše setkání. Bohužel eh, její pracovní povinnosti to neumožňují, takže alespoň touto cestou vám eh, vyřizuji její pozdrav a její pevné odhodlání pokračovat v celém projektu jako pražská zastupitelka, v tuto chvíli dosluhující radní a současně nově zvolená členka Horní komory parlamentu, tedy Senátu parlamentu České republiky. A druhý bod, vedle řady kolegů, kteří zde vás oslovili, tak bych rád ještě připomněl velkou roli a velkou. Pomoc Františka Laudáta, který tady skromně sedí, a bez něhož by nám trvalo asi daleko delší dobu zajistit to, že se tady dneska bavíme o projektu, jehož realizace už je skutečně na dohled. Takže děkuji i vám a vracím slovo moderátorovi. Děkuji. Děkuji moc krát, děkuji za, za vaše příspěvky. Předpokládám, že jsme se dostali nakonec prezentace, můžeme tam nechat, už neplánuje nikdo mluvit, že jo, mám pravdu. Já vás poprosím tedy do panelu, abychom mohli případně položit dotazy, mohou zodpovědět dotazy ohledně toho projektu, takže pánové, prosím. Tak platí samozřejmě pro vás, pokud budete se chtít na něco zeptat, tak máte možnost, stačí zvednout ruku a zeptat se. Já jsem si připravil pár poznámek, jenom abychom doplnili to, co jsme tady viděli. Poprosím tedy kolegy, koukám, že přepínají, tak jestli nám tam dáte pohled třeba Můžeme možná i na, ten, na, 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 tu, na tu budovu samotnou, to možná bude nejlepší. A, takže, jak jsem říkala, děkuji za, za, za vaše příspěvky. A, moje první otázka je, kde budou parkovat ty tři auta, která tam teďka byla na tom nádvoří. A, jak, jak, je to, jak, jak ta budova byla vlastně používána teď, jakou měla roli v tom okolí, protože teď se jí vrací veřejná funkce nebo dává se jí veřejná funkce. Obyvatelé, třeba pohořelce a podobně, znají tu budovu, chodí do ní z nějakého důvodu. Já zkusím reagovat. No, my víme, že tam kanovnickou ulicí jezdila tramvaj. Naposled, tuším, v roce 1912 tam nastala nějaká významnější dopravní nehoda, kdy se tam dvě tramvaje srazily a od té doby se pracovalo na tom, aby tu tramvajovou trať zrušili. A tím pádem tam všichni začali jezdit autem. Jo. Ale e, asi nečekám, že by se tam ta tramvaj vrátila, ale myslím si, že všichni, všichni z muzea tam fakticky budou chodit pěšky. A dokonce bych čekal, že i návštěvníci, e, protože prostě docházková vzdálenost je skvělá na hračany. Co se týče toho využití objektu, tak dům pážat, to tu možná nezazdělo, jestli se nepletu, tak to byl dům pážat pánů z Martinic. Patřilo to prostě k, i k Martinickému paláci na Hradčanském náměstí, čili sloužilo to k výchově mladých pánů. To se podepsalo i v té naší moderní historii na využití toho objektu, kde byly jesle, pak tam byla školka, mluvím o době po druhé světové válce, a skončila tam stanice mladých techniků. Od té doby, to znamená konec 60. let, ten dům byl bez využití a potom sloužil pro účely předchůdce instituce, kde dnes se nacházíme, IPRU, to znamená útvaru hlavního architekta hlavního města Prahy, který sídlil v Martinském paláci a toto byl jeho možná depozitář, částečně depozitář archivních materiálů. Byla tam i malá výstavní místnost a byly tam kanceláře. Co se tam dělo fakticky, my, kteří jsme ještě zažili ten útvar na Hradčanském náměstí, tak jsme chodili tam a sem jsme se nedostali, ale znám tam pár kamarádů, kteří mi vyprávěli, že tam byli, ale moc si to nepamatují. Taky jsem neměl to štěstí tam být. Vy jste zmínil, že návštěvníci tam dorazí pěšky. Asi automaticky doufám, že to tak bude. Kdo je takový typický návštěvník? Kdo bude takovým typickým návštěvníkem toho muzea? My jsme s panem ředitelem předtím měli možnost tady o tom něco prohodit, že vlastně ten dům třeba právě pro obyvatele, pro místní nemusí nic představovat, protože celkově typický Pražan asi zas tak často na ty Hradčany nechodí, je to spíš pro ty turisty a podobně. Kdo bude ten typický návštěvník, co tam bude lákat toho Pražana, čím si získá vlastně ten vztah k tomu místu? Tak, tak já asi začnu, když tak mi doplní Petr Blažek ambicí je, aby to bylo skutečně místo setkávání, tak jak o tom mluvil i Petr Hlaváček. Vedle té klasické muzejní expozice, která by měla být interaktivní, měla by být oslovovat jak klasické návštěvníky muzeí, tak samozřejmě by bylo skvělé, aby se tam lidé měli chuť a čas a náladu vracet, protože je to místo osloví, budou se tam cítit dobře, budou reflektovat a budou chtít se účastnit akcí, které tam chceme spolupořádat, ať už vzdělávací nebo kulturní nebo jiného typu diskuzní. Takže chceme být poměrně jako široce rozkročené, současně samozřejmě bychom rádi tam měli možnost a chtěli prezentovat i výstavy těch našich partnerů, ať už z České republiky nebo ze zahraničí, a skutečně tam pořádat akce, které nebudou mít pouze podobu nějakého strnulého muzejnictví 19. století, ale které skutečně budou se proměňovat v čase, budou oslovovat široké spektrum lidí. Nepochybně budeme chtít mít i daleko třeba komplexněji a lépe pojaté webové stránky a sociální sítě, než jak je máme v tuhle chvíli, ale to je všechno záležitost, která sebou nese i nějakou systémovou dlouhodobou práci a také samozřejmě řadu, řadu partnerů, na které bychom chtěli, nebo s kterými bychom chtěli dlouhodobě navázat spolupráci. Já, pan Blažek, potom bych pan doplnil, že máme zkušenost, kdo tam chodí vlastně při těch akcích, které jsme tam dělali. My jsme tam dělali asi už třikrát nebo čtyřikrát den otevřených dveří. Měli jsme tam taky dva dny festival nezlomní a obětování, který samozřejmě většinu času děláme v BioVoko, ale chtěli jsme to taky vyzkoušet. Měli jsme tam i výstavu třeba Jiřího Suzanského, takovou krátkodobou, Pavla Vošického, byl tam koncert Václava Koupka, Jiřího dědečka, Jarda Hudka tam hrál a tak dále. Takže uh, myslím si, že to úplně pravda není. To, co jste řekl, že to je vlastně jako pro turisty. My jsme byli překvapení tím, kolik vlastně tam chodí Pražanů jako na procházky, zejména o těch víkendech. Jo. To je skutečně poměrně jako frekventované místo, ten nový svět, který je hnedka za rohem, který bychom taky rádi připomenuli, včetně třeba knížákových happeningů z 60. let uh, v rámci v rámci expozice, tak myslím si, že těch turistů tam zas úplně tolik není, jo? že ty turisté chodí spíše po těch trasách, které jsou spojené, bych řekl, s Pražským hradem, možná s Černínem, ale tam na to místo spíše chodí, bych řekl, právě Pražané, kteří chtějí si projít prostě nový svět a dojít na Hračanské náměstí. Jo. Je to opravdu často možná, takové... Možná se davy. i vyhnout turistům právě. No a poslední věc, že bychom rádi tady, samozřejmě ty turisty také chtěli přitáhnout, to je důležitá věc a samozřejmě chceme mít ty expozice minimálně dvojazyčné, takže i proto některé věci možná můžou i z těch návrhů jako připadat nějaké triviality nebo samozřejmosti, ale je to také cílené samozřejmě i tímhle směrem. Z... Já bych to vlastně jenom podpořil, protože opravdu neplatí nebo neplatilo, že na Hradčany se nechodí a že Pražani tohleto území vytěsňují. Začalo to tím, že nám trochu byl odkouzlen Pražský hrad, takže zmizela část téhleté pražské topografie a už se nedalo vlastně přes Hradčany probíhat, pokud jste nechtěli absolvovat tu kontrolu samopalníků a tak dále. Ale to se bude měnit to se jaksi bude vracet a já myslím, že nejenom, že právě Kanovnická ulice je místem, kde se Pražan snaží vyhnout turistům a tak tam třeba zabloudí, ale chodí se tam i programově a já sám, protože učím třeba i budoucí učitele dějepisu a občanky, tak ne, že bych plánoval nějaké školní výlety v tom stylu, že se pojede s batuškem a tak dále, ale mám zkušenost, chodíme do Senátu, do Poslanecké sněmovny, do Národního muzea a budeme určitě chodit do muzea jakožto místo, Setkávání muzea paměti 20. století. Třeba zrovna na nějakou přednášku nebo na výstavu a tak dále. Takže kdo chce, tak si to místo najde. A po místech paměti a setkávání bych řekl, že začíná být docela i hlad po, té, po tom půstu covidovém. Samozřejmě řada lidí si odvykla. Někam chodit, ale tohle bude něco speciálního, to bude něco extra. To nebude ta obří prostora, jakou má Národní muzeum, kterou musíte probíhat jednou, dvakrát, pětkrát, desetkrát. Tady vlastně budete muset sám se nějak interaktivně zapojit a to je ta velká šance. Já bych tomu ještě dodal, že máme v týmu kolegu Jana Samohýla, což je člověk, který řídil církevní gymnázium v táboře, věnoval se vzdělávání, vedl také. Jednu, jednu, jednu z katedr na Budějovické vysoké škole nebo univerzitě a zaměřuje se na vzdělávání a máme tam samozřejmě připravený taky bych řekl takovou alespoň jako základní nějakou strategii, jakým způsobem se věnovat, také dětem, ať už jako školním výpravám, my budeme samozřejmě cílit zejména na střední školy, ale i třeba ty devátáci jsou pro nás zajímaví, my jsme si to skutečně vyzkoušeli už během toho festivalu filmového a je to pro nás také jako velmi důležité, jo? takže řekl bych, že to školní vzdělávání je úplně jedna z priorit. Děkuju. Zeptám se, zda je dotaz z publika. Tak. Vidím správně, ano, poprosím. Ano? Ne, nechcete se ptát, dobře. Je tady jeden dotaz z dálky od diváka u obrazovek. Jaký vztah bude mít muzeum ke komerčním muzeím s podobnými tématy? Bude se s nimi o návštěvníky prát nebo budou spolupracovat? Existuje dneska více vlastně jako komerčních projektů, ať už je to muzeum komunismu, které je u náměstí republiky, a nebo je to nedávno otevřené, nevím, jestli úplně muzeum, ale spíše taková expozice, řekněme, nějakého užitného stylu každodennosti retro muzeum v Kotvě. Myslím si, že pro nás, aspoň doufám, to není nějaká konkurence. Určitě si myslím, že to muzeum komunismu, na to, že to bylo vytvořené čistě jako komerční projekt, tak není zase úplně tak strašidelné, možná jak by si někdo mohl myslet. A myslím si, že to může doplňovat. Jo? Takže naším cílem je, bych řekl, spíše ukázat, bych řekl, nějaké základní velké rámce, kontinuity, discontinuity, dějin, symboly, prostě poučení o totalitarismu a potom ty konkrétní lidské příběhy, které vlastně se v tom rámci odehrávaly a tohle to tam vlastně jako moc nenajde, ten návštěvník, takže snad se to bude doplňovat. Hmm, děkuji, pane Hlaváčku. Možná k tomu taky muzeum komerčního typu vám neudělá na svém nádvoří koncert Vladimíra Merty nebo vám neudělá filmový festival, který reflektuje právě persekuci ze strany nacistického nebo komunistického režimu, takže to není bulvarizace toho tématu. Spíš se, spíš se nabízí ta otázka, když bych tak napověděl, jak, do jaké míry bude naším partnerem ÚSTR, čili Ústav pro studium totalitních režimů, který má tu nohu archivní, badatelskou, nemá vlastně muzejní, byť má tu popularizační a edukativní. A myslím si, že tady vlastně se nám otvírá ten prostor. Je to jeden z partnerů muzea pro nějakou spolupráci, která nebude na komerční bázi samozřejmě. Vizovatelem je stát a tady u nás město. Jenom takový dovětek k tomu ústru. Já jsem měl, nevím, jestli úplně štěstí, ale byl jsem u toho vzniku ústavu. Prožil jsem si všechny ty bitvy, vznik a tak dál. A samozřejmě ze začátku my jsme chtěli, aby tam ta muzejní noha, jak o které ty mluvíš, prostě byla stejně jako pro mě jako klíčový byl Polský ústav národní paměti, který je největší historickou institucí vůbec snad v Evropě, jestli se nepletu, má přes 2000 zaměstnanců, je to opravdu jako velká instituce, tak i ty Polská muzea pro nás byly vzorem. My jsme se snažili, Tehdy získat Muzeum Policie České republiky, můžeme to dneska snad už prozradit na Karlově, s tím, že jako plán byl, že by se udělalo nějaké nové moderní muzeum policie, odpovídající vlastně 21. století, místo vlastně takovéhle zakonzervované podoby, kterou já považuji vlastně jako za velmi svazující. Tam bylo kdysi Muzeum pohraniční stráže a vojsk Ministerstva vnitra, taková nová expozice. V uvozovkách byla otevřená v roce 76, je tam spousta věcí, které vlastně bychom mohli využít. Nakonec se nám podařilo právě s odkazem na to, že když to psali Právníci v Senátu a potom v poslanecké sněmovně, tak tam zapomněli dát odkaz na, muzejnic, na zákon o muzejnictví a na základě jenom tady tohle, té hlouposti, která je samozřejmě úplně absurdní, protože tam se prostě mluví o různých typech vzdělávání v tom zákoně, tak bylo řečeno, že nesmí provozovat muzeum ústřeho. Já to považuji za chybu a myslím si, že vlastně vznik toho muzea paměti 20. století tohleto napravil a určitě tu spolupráci bych rád vedl i se všemi kolegy. Ladislav Kudrna, nový ředitel, je náš, myslím, jako dlouholetý kolega, se kterým jsme pracovali a máme, myslím, do značné míry podobný pohled na to, jakým způsobem by se ty instituce měly dál vyvíjet a doufejme, že prostě tady ta schoda potom najde i nějakou konkrétní Formu konkrétní spolupráce i třeba v pomoci jako s tím naším muzeem a budeme rádi. No. Zmíněný ústav? To je plet... mimochodem jako pečku v paláce mluví o tom, že by hmm. byl sídlem ústru a tam je také expozice hmm. dole velmi špatná, to má vodičku svazbu. Zmíněný kůsobu, ústav, jestli se, se pletu, nesídlil v budově bývalého federálního schromáždění? Ne, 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 ústro sídlil a vlastně dneska je zničená ta budova v budově bývalého ministerstva informatiky, hmm. kde kdysi byla mimo jiné také mělo několik kanceláří zpráva, vývoje automatizace, STP, vznikaly tam různé databáze, tak jo. Já ten, nevím, z jak, jakou institucí mám spojené to federální shromážení. Federální ale... shromážení patří Národnímu muzeu. Teď vím, te, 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 že to je nová no. budova. Předtím tam byla muzeum. Svobodná Evropa. To ano, to bylo, a právě se že si mezi tím tam nesídl ten ústr, jenom z toho důvodu, že se to nabízí, když se vrátíme k architektuře. Zda jste se ne nepřemýšleli nad tou symbolikou, že byste si vybrali dům, který evokuje to období nebo jeden z těch režimů, protože federální schromáždění je s tou dobou nějakým způsobem spojováno. Zda jste nepřemýšleli třeba, že jedna budova tady, Združení projektových ateliérů, nebo nějaký jiný dům, který spadá do toho období socialismu. Zda vás nelákalo tohleto? Tak, ale lákat, možná by nás to lákalo, ale my jsme museli vycházet z možností, které poskytoval zakladatel, to znamená hlavní město Praha. Vedle domu Pážat nám nabízeli ještě asi další dva nebo tři objekty, přičemž vlastně nejpříhodněji působil právě dům Pážat. Ty objekty další byly jistým způsobem buď zcela nevyhovující, nebo velmi limitující, pokud jde o nutnost do nich výraznějším způsobem investovat. A když potom vlastně se muzeum, kterému byla možnost, abychom ty jednotlivé objekty navštívili a usoudili, zda by byly pro využití vhodné, tak když se muzeum následně vyjádřilo, tak to bylo předmětem debaty, samozřejmě na vedení hlavního města Prahy, a potom ten rozhodovací mechanismus běžel naštěstí tou cestou, kdy jsme byli, bylo reflektováno to stanovisko, že tedy Dům pážat by z toho hlediska byl z hlediska umístění a funkce muzea z toho nabízeného nejlepším objektem. Já si vzpomínám, že ve hře tuším byl jednu dobu i bývalý Sletový, později Sportakijání stadion, kde jmenovec architekt Petr Hlaváček si myslím, že to v, asi nebyl jediný, tak to favorizoval vlastně tuhletu lokalitu pro podobné, pro umístění podobné instituce myslím si, že že to by samozřejmě mohl být takový ten iniciační moment, které, který podobná prostředí potřebují v rámci Prahy, ale osobně se domnívám, že že tahle ta myšlenka v souvislosti s muzeem paměti 20. století byla možná až příliš ambiciozní, že přeci jenom to území chce především jakousi širší koncepci, která bude dlouhodobější a, a bude, řekněme, pestřejší. To, to, to muzeum mě osobně tam úplně nesedělo. Já jsem teda měl možnost u toho být jako velmi zblízka, protože jsem byl vlastně jeden z zakladajících členů správní rady a byl jsem u řady jednání prostě od počátku. Ten problém byl, že to muzeum vznikalo v roce 2019 v době, kdy nikdo netušil, co přijde. Přišel covid prostě a to úplně změnilo, bych řekl, možnosti, které byly reálné, protože zpočátku samozřejmě byla úvaha, že by se tak jako Praha se snaží, aby vznikla nová filharmonie pro pro hudební, pro vážnou hudbu, tak něco podobného zaznívalo v souvislosti s muzeem. Samozřejmě ta inspirace prostě velkými stavbami a krásnými architektonickými skvosty z Polska kde vznikají skutečně nikoli přestavbou domů, kde je 360 metrů čtverečních, ale jsou to prostě velký prostory specializované, kde jsou prostě tři, met, tři patra do země dělané moderní expozice, které mají 5000 metrů čtverečních a tak dál. Tak to úplně padlo. Do toho ještě navíc jako se potom odehrálo, odehrála, odehrává agrese na Ukrajině zase další vlastně jako velký problém ekonomický. Takže představa byla taková, že vlastně ten dům Pážat bude něco jako dočasného. No, jednotka dočasnosti u nás je 20 let, že jo? takže já myslím, že to možná bude podobné, že po 20 letech se něco odehraje. Já mám Petra Hlaváčka moc rád a oba, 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 oba Hlaváčky teda jo, si cením i jako velké podpory od, myslím, architekta Petra Hlaváčka, radního. Ten problém trošku, on říkal jako hlavně, abyste si nevytvořili v tom domě páža takový pelíšek a že tam jako chcete zůstat. Jo. Máte jako opravdu dělat velký muzeum, a jenomže velké muzeum je pěkné, když máme prostě První rozpočet byl asi 10 milionů korun jo, na rok. Jo. No, tak jak chcete dělat muzeum prostě za 2 miliardy nebo něco takového, to je úplná absurdita. Jo. Takže jako vedlo nás to, bych řekl, k určitý pokoře a k nějakému přiznání toho, že konceptem pro nás takovým vyhovujícím bude Varšavský dům setkávání s historií, který je velmi podobný, jo, je trošku větší než ten dům Pážát ale funguje podobně a to hlavní, co na něm vlastně je ceného, je skutečně to, že je živým centrem, kulturním centrem, který je zaměřený jedním směrem a to je prostě péče o paměť, o dějiny, moderní setkávání, bych řekl, historiků, odborníků se školáky atd. a tak dále. Ten dům Pážar nakonec vykrystalizoval tímhle směrem. Dneska si myslím, že my to připravujeme tak, aby skutečně to bylo aspoň na tu jednotku dočasnosti, jak jsem o ní mluvil 20 let, ale já se obávám, že tam možná zůstaneme déle. A mě to zase tolik nevadí. Na stranu druhou, myslím, jako cestu ven z toho je, skutečně vytvořit takových ohněsek více. To bylo taky něco, co zaznívalo třeba Lenka Burgrová, jako říkala, mně se to jako zdá docela dobrý nápad, hmm. že vlastně vzniknou taková, takových míst více. Mluvilo se třeba o Legerově ulici, místě, kde zemřel Páter Toufar a, a Borůvko sanatorium bývalé a také Jan Palách. A pro, podle mě jako je naprosto nevhodné pro, pro, pro expozice a tak dále, ale jako nějaké místo kulturní prostě a tak dále může, fungovat. Ale bohužel za celou dobu, za celý ty čtyři roky, přestože nám bylo jako tvrzeno, že to je místo, které je úplně skvělé a všechno se připraví, tak vlastně ani nebylo zahájeno, myslím, jednání o nějakém výkupu a vypadá, že tam bude hotel. Myslím si, že ten pečku v paláce nabízí skutečně, tam je dole expozice věnovaná protinacistickému odboji, která, je úplně strašidelná. dělají to vodičkovi lidi prostě ze svazu, Českého svazu bojovníků za svobodu. Tam není třeba jiná obrazovka. Je to naprosto prostě jako expozice z 80. let. Domeček, o kterém jsme mluvili, jako zase další místo represe, Možná časem se povede vytvořit něco většího na místě, které se myslím nabízí, a to je Pankrátská věznice, která vlastně zpočátku byla jako vytvořena realisticky někde na okraji Prahy, dneska je uprostřed, vlastně ztrácí to smysl, logiku, takže tam, tam být těch míst a reflexí jako paměti a strašně které by taky potřebovala změnu. Prosím, pan Hlaváč. Abych tomu jenom dodal, že vlastně by mělo asi zaznít, že přirozeným zakladatelem muzeí tohoto typu by měl být stát. To je hlavní město Praha v podstatě v nějaké politické situaci, velmi odvážně suplovalo, suplovalo tohleto zakladatelskou roli a to v nějakém dost širokém politickém konsenzu od ODS až po Piráty, když to řeknu takhle obrazně. To samozřejmě sebou nese teda ale i pak ty různé problémy, které se nám ale nakonec, bych řekl, jak to tady popisuje i Petr Blažek, stávají jako skvělou výzvou, prostě ne obří barák někde na Strahově, což je spíš chiméra, ale možnost zpravovat třeba vícero míst paměti na území Prahy, no a ten dům Pážet prostě může být to základní ohnisko, ale ještě jednou Díky prostě Praze vůbec eh, muzeum vzniklo, byť a symbolicky v roce 19, dokonce v tom symbolickém datu, kdy to bylo 30 let od pádu komunismu a sovětského panství u nás, byť ta okupace trvala na konecné 20, ale vlastně 23 let, což je děsivé a někdo na to zapomíná. Nám, nám dochází čas, takže já poprosím jenom poslední dotaz. Pos, jenom pos, pos, můžu je, jenom, ještě jenom z... jsem chtěl říct ještě, že je možné dělá blice, jako místo hmm. paměti. To je. Ještě jsou z, posle, z pohledu zase ještě návštěvníka, ale jak, jak institucionálně, tak architektonicky zda to bude bude prostor nízkoprahový, veřejný, zda já pokud půjdu kolem a budu chtít vzpomínat na 20. století, chtít vlastně mít přístup k těm věcem, které jsou předmětem veřejného zájmu, chceme, aby všichni věděli, tak zda ten prostor tomu bude přizpůsobený, abych já tam vcházel jako do veřejného prostoru, mohl se tam posadit, mohl si prohlédnout expozici, nebo zda mě čeká nejdřív turniket, jak, jak si to mám představit. Tak já jsem tam prožil útlé dětství, chodil jsem na pohřelec do školky a kolem tohohle baráku jsme chodili obden. A nikdy jsem tam neviděl otevřený vrata. Myslím, že to bude ten hlavní jako moment, který tu situaci změní, upraví a že tam budou lidi prostě proudit, že si tam najdou z té nabídky to, co je prostě uspokojí v daný moment a, a že, to bude, že to bude skutečně nabídka pestrá. Děkuji moc krát. Já vás poprosím o potlesk pro naše hosty. Tak to bylo... 20. století a moc krát za vaše příspěvky, Děkuji za to, že jste sem přišli, děkuju, pokud jste nás sledovali na dálku, záznam najdete na YouTube a pokud se budete chtít pánu ještě na něco zeptat, tak samozřejmě jsou vám tady k dispozici, než budou muset utíct, takže já doporučuji, pokud máte dotazy jestli styděli jste se zeptat, tak toho využijte. Ale děkuji moc krát za to, že jste tady byli. Dobrou noc.